Buen día. Hello. Hola. Ahoj, jsem Lucie a provedu vás místem, kde se cizí jazyky mění v přirozenou součást života. Vítejte v jazykové škole Eufrat. Kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem. A v Eufratu si můžete vybrat z desítek světových jazyků, od angličtiny až po japonštinu. Každý jazyk má svůj příběh a vy si můžete vybrat ten svůj. Učení nemá věkové hranice. Ať už jste školák, pracující nebo aktivní senior, u nás si najdete kurz na míru. Mezinárodní certifikát místo stresu z maturity? Ano, v Eufratu vás připravíme na Cambridge zkoušky, které vám otevřou dveře na univerzity i do světa. Chcete se učit jazyk tam, kde se jim opravdu mluví? Naše kurzy v zahraničí vám to umožní. Jazyky se nejlépe učí přirozeně a zábavně. Příměstské tábory Eufrat spojují výuku s dobrodružstvím přímo v Plzni. Nemáte čas docházet na lekce? S námi se můžete učit kdykoliv a kdekoliv. Stačí telefon. 이 회사에 지원한 이유는 무엇입니까? Zaujala mě pozice ve vaší firmě. Jazyková bariéra? Ne v Eufratu. Nabízíme profesionální tlumočení a překlady v desítkách jazyků. Jazykové kurzy v práci? Ano, i firemní výuka může být zábava. Přizpůsobíme se vaší firmě, ať už potřebujete obchodní angličtinu, němčinu nebo třeba čínštinu. Ať už se chcete učit nový jazyk, připravit se na zkoušku nebo komunikovat bez bariér, v Eufratu jste na správném místě. Tak který jazyk si vyberete vy?